Vážení diváci, my bychom se dneska rádi s Františkem pobavili na téma komunikace, metodika komunikace, kvalita komunikace, protože se zabýváme jaksi společenským děním a zjišťujeme, že velmi často právě ta kvalita komunikace bývá velký problém a že to často překáží tomu, aby vůbec jsme mohli jakožto jednotlivci jako celá společnost vůbec nějak efektivně a smysluplně působit. Pustíme se do toho. Já nejdřív začnu tím, na čem pracuji, co znamená takovými zkušenostmi z praxe. Já jsem člověk, který se poměrně dlouho zabývá tím, co se v naší společnosti děje, jak funguje, jaké jsou tady problémy a jak je řešit. Dívám se na to, dejme tomu, z hlediska politického, mediálního, kulturního, sociálního. A opět, nebo stále budu velmi obecný, čím dál tím víc lidí, a v té současné době obzvlášť, je nespokojených s tím, jak náš stát funguje, jak naše společnost funguje. Čím dál tím větší lidí se dostává do problémů, řekněme, nejvíce třeba existenčních. Dá se říct, že se v té naší zemi žije čím dál tím obtížněji. A čím dál tím obtížněji je možné se vůbec dopracovat nějakého šťastného života. A já pracuji na tom v současné době, teda řekněme v posledních několika letech, že se snažím nějakým způsobem zorganizovat lidi kolem sebe k tomu, abychom určitým zásadním způsobem změnili chod naší společnosti. A to především v jednom podstatném bodě. A v tom, kdo naši společnost řídí. Kdo řídí náš stát konkrétně. Když se pokusíme na tohle otázku odpovědět, tak zjistíme, že zkrátka po té praktické stránce stát je řízen parlamentem, vládou v prvé řadě. A není to pochopitelně všechno. Existují tady média, která mají nějaký silný vliv, různé další kulturní instituce. Potom samozřejmě ta společnost je řízena i v ekonomické rovině, co znamená, jsou v naší zemi různé ekonomické subjekty, počínaje Českou národní bankou, finančními institucemi, velkými korporacemi a tak dále. No a hlavní problém je, že jakožto občané tohoto státu, pokud nejsme v nějaké funkci, míněno funkci, která má vliv na řízení státu, tak vlastně nemáme prakticky žádný vliv. Jednou za 4 roky jdeme k volbám, kde si ve výsledku zvolíme svého diktátora z velmi omezené nabídky. Přičemž ani na tu nabídku, nebo i na tu nabídku máme v podstatě jakožto jednotlivci naprosto zanedbatelný vliv. No a ta idea, ten záměr, na kterém pracuji, je zorganizování dostatečného množství občanů k tomu, abychom změnili systém řízení naší země, ve výsledku po praktické stránce, to znamená i změnit ústavu, a to velmi obecně tím směrem, abychom jakožto občané měli adekvátní podíl práva na řízení společnosti
a nebyli jenom odkázáni v podstatě na milost a nemilost lidem, kteří jsou u moci. No a v této oblasti, v tomto záměru, v této práci jsem se bohužel setkal s tím, že je velmi obtížné vůbec lidem vysvětlit tenhle záměr a ještě mnohem obtížnější je vůbec nějak přesvědčit k tomu, aby na tom pracovali. Aby na tom spolupracovali. A teď už postupně se začneme bavit tady s Františkem o tom, vlastně asi předpokládám o podobném poznatku, ke kterému došel i on, že už jenom ta základní komunikace mezi lidmi, což aby se jako navzájem pochopili, co jeden říká, aby si zkrátka navzájem utvořili tu správnou představu o tom, co si ten, kdo vykládá, kdo mluví, co představuje, aby dokázal ten obraz vůbec předat. Že i tohleto samotné je problém. A tak teda tě, Františku, poprosím, jaké jsou tvoje zkušenosti? Moje zkušenosti jsou velice podobné. V podstatě taky celý život se snažím diagnostikovat, co tady vlastně ve společnosti nebo vůbec v tom našem okolí je špatně a proč. Protože prostě to není čistě jasná, že my jsme se tady nevyloupli a máme nějakou historii. A samozřejmě, že došel jsem vlastně k závěru, že ta nejdůležitější podle mého názoru věc, která by mohla vyřešit veškeré ty nedorozumění, je právě ta komunikace, nebo ta schopnost komunikace. Já jsem si to vlastně definoval jako, že schopnost zpracovávat a předávat informace. A tady k tomu v podstatě asi nejvíc říká koncepce společné bezpečnosti, ale vlastně částečky jsou schované v téměř jako v jakýkoliv informacích, nebo jak to říct. A teď nevím, jestli se teda pustíme konkrétně na obecné metodologie, anebo budeme rozebírat tak nějak jako... Určitě bych se do toho klidně pustil. Protože ono se to dá zhrnout podle mého docela jednoduše, jo. Takhle jsem už pár jako takových nadšenců, protože my nejsme sami. Asi všichni znáte kolem sebe spoustu podobných lidí, kteří na základě svý úrovně chápání se snaží prostě podle svědomí tvořit. A tady jen v tom já právě vidím problém, že my jakožto jednotky nebo lidské bytosti nedokážeme rozlišit vlastně jednak člověka, který vlastně podle svědomí tvoří a chce dosáhnout něčeho dobrého, od člověka, který se na tom chce přivydělat nebo nějakým způsobem obohatit, to už je jedno. A to je jako základ bych viděl. A co je krásný, tak všichni se určitě zhodneme, že vlastně na to, aby se mohlo změnit okolí, tak jediná možnost je, že musíme měnit sami sebe. Pracovat na sobě, zlepšovat sebe a jít příkladem. A je docela zajímavý, že tady to vlastně odsouhlasují téměř všichni. A hned já se vždycky ptám, OK, tak na čem teď na sobě konkrétně pracuješ? Co si všechno už vyřešil? A docela zajímavý je, že by bylo vhodné tohle třeba sepsat, jako nějakým způsobem, co všechno vlastně nám ta společnost implementuje za vlastně nedobrý nebo až špatný programy, protože my nejsme, dalo by se říct, svobodní, dokud vlastně nepřelezneme tu svoji vůli. My si vůbec neuvědomujeme, že když se stane nějaká ta kritická situace v životu, protože když je pohoda, tak to jsme v pohodě, že jo? Ale když prostě, já nevím, nám tam někdo vjede, když jedu autem nebo se prostě něco stane, tak nám se spustí program. A my si většinou ani neuvědomujeme, že se nám spustil program, ten program proběhne a my až potom, co ten program proběhne, teprve řešíme následky toho, co ten program udělal. A zde už se pak rozdělují lidi na ty, kteří v tom programu pokračují dál. A pak ty lidi, když si to uvědomí, řeknou si, aha, to nebylo úplně tak jako
jak bych chtěl, byl jsem to vůbec já, proč jsem to vůbec udělal. A tam je právě ten začátek té práce na sobě. A jde to, vím to na sobě, dá se to přeprogramovávat, a protože vlastně, jestli teda ještě můžu, já jsem začal od těla, protože já vlastně 20 let tancuju, breakdance nebo b-boying, takže vím, jaký to je, když se člověk něco naučí špatně, nějaký pohyb, a pak když se má přeučovat, to je prostě neskutečná řehole, to vůbec přeučit, a drtivá většina lidí to vlastně nedokáže. Takže naučit se něco správně je vůbec jednodušší, než se to přeučit špatně. A pokud my si uvědomíme, že tak jako se dá pracovat s tělem, tak se dá pracovat s myslí, a že vlastně nikdo nikdy to nedělal, nikoho jsem to nikde neviděl dělat v tom, v té míře nebo v té hloubce, o které se snažím mluvit, a že vlastně všechny ty programy nebo drtivou většinu toho, co máme, tak máme naučený špatně. Takže vlastně, když se do toho budeme pouštět, tak jsem vymyslel takovou krásnou metaforu. Představte si tlusťocha, který přijde do posilovny. Tak jak asi se tam cítí, jaký má výsledky a jak dlouho musí vlastně tenhle ten špatný pocit snášet a vlastně vůlí ho přepisovat, než se ty výsledky dostaví. Dlouho. Přesně tak. A tohle je ten základní problém. A tady bych ještě si dovolil zmínit jeden faktor, a to je samozřejmě, že čím déle něco trénujeme, ať už dobře nebo špatně, tím jsme v tom potom lepší, takže je větší problém to přepsat. Takže jsem zjistil, že vlastně i když starší lidé mají velký přehled, mají prostě už spoustu věcí třeba upravených díky životním událostím, tak ale jako dál s nima pracovat na něčem novým je téměř nemožný, protože oni to mají tak natrénovaný, že vlastně ta psychika se strašně brání. Mm-hmm. Jestli to stačí na úvod, jestli k tomu má na úvod, asi si myslím, že to bylo. Určitě inspiroval asi k dalším, nebo ke sdělení dalších poznatků právě z té praxe. Na začátku si zmínil třeba to, že mají lidé rozpoznávat vlastně charakter, kvalitu toho člověka, se kterým komunikují. A možná by se tady dalo odkázat na typy psychiky, které jaksi jsou definovány v té koncepci sociální bezpečnosti, s tím, že v tomhle případě jde. A já tě poprosím, aby si ty čtyři základní typy zmínil. Velice ráda. Protože ty tady je velmi stručně. Jenom tam ještě předešlu, než je začnu zmiňovat, že vlastně spoustu rozdělení a sangvinik, cholerik, prostě takovéhle rozdělení je spousty. Nicméně v té koncepci jsem narazil na toto rozdělení z hlediska toho, na základě čeho se ten člověk rozhoduje. Což mně přijde, že je fakt skvělý, protože prostě první typ psychiky je typ psychiky zvířecí, kdy vlastně člověk uspokojuje svoje pudy. Což je velice snadno viditelný, ještě potřeba dodat, že tak jako to je u toho sangvinika, cholerika a tak dál, že to není jednoznačný, nebo že celý jeden člověk má jeden typ psychiky. Dá se to měnit, nebo mění se to samozřejmě i podle nálady, i podle toho, v jakým sféře se ten člověk pohybuje. Takže první zvířecí na základě pudů. Druhý typ psychiky je typ biorobot, nebo zombie, se to taky dá říkat, a to je, že vlastně ten člověk už dokáže přepsat ty pudy tím, že vlastně kultura nebo společnost mu něco vštěpila. To má, ne, to se nedělá, nebo tak. Asi nejlepší, nejkrásnější případ tady toho, příklad tady toho jsou Židi, nic neznám, ale 2000 let v podstatě jedou v těch kulturních vzorcích rámcích. Ono by se to dalo zopasnit na jakýkoliv náboženství. V podstatě ano, v podstatě ano. A třetí typ psychiky je typ psychiky démon, a to je vlastně, že člověk už dokáže přepsat jak pudy, tak kulturní vzorce, a snaží, protože vlastně mu jde o osobní zisk. A démon z toho hlediska, že vlastně neposlouchá svoje svědomí. To ještě dodáme, že my jsme od Boha ve smíru, ať si tomu říká, kdo se dostali do výjimku, dva nástroje, kterými se můžeme řídit. To je svědomí nebo intuice. A mysl. Takže ten démon vlastně už používá mysl, takže dokáže přepsat všechny ty nižší funkce a pak na základě toho funguje.
A poslední typ psychiky, člověk, se jmenuje člověk, vlastně nazývá se člověk, a to je vlastně, že člověk žije podle svědomí. Že vlastně to svoje svědomí mu říká, nebo dokáže s tím vést dialog a tím vlastně proplouvá tím životem bez větších nárazů. Hmm. Docela zajímavý tady k tomu, když už jsem zmínil svědomí, tak ke svědomí patří ještě stud, to je taková dvojka. Svědomí přichází před nějakým činem, stud po nějakým činu. Ještě. Tak no, tady to můžeme právě konkrétně aplikovat na ty situace, když teda chceme s někým spolupracovat, když se s někým potkám, začínáme s ním komunikovat, domluváme se na tom, jestli teda chceme pracovat na společných cílech, na společném projektu a podobně, tak samozřejmě s touhle znalostí je dobrý k takovým lidem přistupovat a velice rychle si myslím, jako když si to jak si osvojíme, tak je možný poznat, s kým vlastně jednáme. A já naprosto stoprocentně mám tu zkušenost, že když si to jaksi, když o tom přemýšlím při komunikaci s dalšíma lidma, takže ta konstruktivní, dlouhodobá a smysluplná a efektivní spolupráce je skutečně jenom s lidma, kteří mají převažující typ psychiky člověk. Budu velmi konkrétní, pokud jde o protože se zabývám prací, řekněme, na politickém organizování, tak samozřejmě součástí té práce je snaha o komunikaci i třeba s lidmi z různých politických stran, v podstatě především mimo parlamentních. A bohužel ta realita je taková, že v případě těch mimo parlamentních, teda dojist víceméně neúspěšných stran, je tam z velké části právě ten typ psychiky těch biorobotů. Což znamená, že ti lidé chtějí něco dělat, ale na základě vzorců a metod, které vlastně sami nevymysleli, které nějakým způsobem, jak si někde odkoukali, odposlouchali, možná občas někdo něco vyčet, například komunisté, tak že jaksi nevyvíjejí tu svoji činnost a nepřemýšlejí o těch svých záměrech vůbec sami od sebe, jo? Co znamená na základě svého svědomí, ale pouze na základě toho, jak nějak pochopili ten vnější svět, co znamená, že jsou řízeni zvenčí, aniž by o tom věděli. Přesně tak. A samozřejmě potom, pokud se potkáme s těmi úspěšnými politiky, tak velmi často, co znamená třeba těmi, kteří jsou v parlamentu nebo v nějaké funkci, tak velmi právě často se tam potkáme zase s tím démonickým typem psychiky, kde jaksi ta práce pouze, nebo oni jaksi pracují především jaksi ve vlastním zájmu a v uspokojení jaksi vlastních no, otázka, jestli potřeb, prostě tužeb. Bez toho, aniž by se ohlíželi na to, jaké to bude mít obecné dopady. To si myslím, že na úvod bylo krásné. A jenom bych tady dodal, že tyto znalosti konceptuální a shodou okolností znalostí si před chvíli jsme se bavili i o náboženstvích a tak dále, tam doporučuji pana magistra Kozáka, tak koncepce a pan Kozák se shodují v tom, že Jan Kozák, přesně tak, že znalosti jsou dostupné na základě mravnosti. Což je krásný, že když se démon, který nemůže být mravný ani omylen, dostane třeba k těmhle znalostem, tak on si je maximálně může zmemorovat, ale neosvojí ani dokáže je prostě používat ve svůj prospěch. Což je docela zajímavý. A tady, protože ty znalosti vyžadují právě tu komunikaci se svědomím. Přesně tak. Čehož on není schopen. A tím vlastně jsem se chtěl dostat k tomu, že vlastně na začátek pro většinu lidí tohle může být docela složitý, komplexní, a proto bych poradil nebo zjednodušit si to a vyzkoušet si klidně i na historických osobách prostě se podívat. Ten člověk danej to, co dělal, tak buď dělal na základě toho, že žil podle svědomí v nějaký míře svých chápání a snažil se vlastně zlepšovat to, co bylo kolem něj. A nebo to byl právě ten démon, který vlastně se snažil jít pro sebe. A samozřejmě ti démoni umí perfektně jako hrát, což znamená lhát, což znamená
a tak dál a tak dál. A třeba zrovna pro náš stát a zrovna to, co přichází, je podle mého důležitý si rozklíčovat rok 89 a hlavně osobu Václava Havla, kde tato otázka je potřeba si položit. A pozor, vy si na ní nemusíte jednoznačně odpovídat. Tam stačí si říct, OK, tak vezmu předpoklad, že ten člověk byl démon, a v tom případě máme tady, co o něm psala, že ho bývala manželka, máme tady tohle, a řekneme si, aha, to by tak jako mohlo sedět, že jo. A nebo byl to teda člověk, který se řídil svědomím, a pak si já řekneme, no, ale to nedává smysl vůbec všechno, tady hned, co se dělo. Jen bych rád připomněl, že samozřejmě, jak už to, nebo jak už ty si to připomněl, tak u každého člověka je to nějak věcí míry, co znamená, do jaké míry funguje podle svědomí, do jaké míry potom funguje jako démon, nebo byl, a tak dále. Přesně tak. Takže to je jenom pro takový trénink, protože učený z nebe nespad a sami víme, že prostě skočit hned do druhého patra je prostě složitý, že od toho tam jsou ty schody a teď jdeme ten schůdek po schůdku a někdo jede pomalu, někdo jede rychle, někdo prostě už nějaký schody někde šel, někdo ví, že má žebřík a dokáže to přistavit, protože jo, to je každý prostě podle svých schopností a k tomu slouží ten vnitřní dialog. A možná potom i ten dialog s někým, kdo je na podobné vlně, jako třeba my teďkon tady, aby jsme si vlastně... Spojíme se. Protože tady jenom je taky zajímavá věc, ve škole mi to nikdy nikdo neřekl, jak se vlastně člověk učí. Ten člověk se učí tím, že si opakuje a trénuje. No a jak se nejlíp opakuje, no když se někde něco dozvím, no tak to pak někomu se snažím říct a tím pádem já pracuju psychicky vlastně s tím, s tou teorií a snažím vlastně to, co jsem pochopil, předat. No a ten druhý mi hned dá světlou vazbu, jestli mu to dává smysl, nedává smysl, on třeba položí nějakou otázku, já si řeknu, ha, na to vůbec nevím, jak bych odpověděl, tak hned vím, co si musím dostudovat. A je úplně irrelevantní, jestli ta teorie je pravdivá, nepravdivá. Já velice rád používám teorii plochý zemi, placatá země, protože to je až neuvěřitelný, jak jednoduchá triviální věc, což plochá země prostě bez pochyby je, nebo respektive jaký tvar má naše planeta, to si myslím, že je velice triviální úloha. A kolik lidí na ní ztroskotá. A pozor, já myslím, že na ní ztroskotá, to je jedno, jestli došli k závěru, ona je kulatá, ale na základě toho, protože to tamhle jsem řekl. Ale jakože, jaký argumenty bys použil, nebo co jsi prostudoval, jaký fyzikální zákony, co k tomu rozumíš, no to je katastrofální. No a jak pak můžeme chtít, aby se lidi vyznali v tak komplexních věcech, jako je řízení sociálních supersystémů? A to si doufám, to lidi, že to s tou plochou zemí. To jsme na tom jako u nás v naší zemi ještě relativně dobře. To asi ano. To je hlavně populární třeba ve Spojených státech. Ale tak jako pozor, máme tady spoustu lidí, kteří to mají i zde. Nicméně není vůbec důležitý právě, jestli ten člověk zastává i kulatou zemi, ale zastává jenom na základě toho papouškování, jak se říká, nebo na základě toho, že prostě jsme se to učili ve škole. Tak jako je absolutně, je úplně ten stejný případ, jako když někdo zastává prostě plochou zemi jenom proto, no protože nám ve všem lžou, takže nám musí lhát i v té kulaté zemi. Jo? Což je taková, to je jeden ze základních argumentačních faulů, že když jako něco je špatně, tak z toho jednoznačně musí vyplývat tady to, a to je blbost. Jo? Když něco je špatně, no tak máme další tisíc možnost toho, že o nich nevíte. Neznamená, že tam nemusí být, to prostě není, že by to potvrzovalo. A možná by bylo právě teďka dobrý se ještě víc pozastavit u té otázky, kterou jsem vlastně tady načal, co znamená o tom, jak se vůbec učit, jak přeprogramovat vlastní programy, případně jak je vytvářet. A zase to uvedu o tom zase z té své zkušenosti, nebo s tím, jak se snažím, nebo nejenom já, nějakým způsobem působit na veřejnost a nad tím, když se vlastně zamýšlíme, jakým způsobem jsou tady lidi vychováváni, jaká kultura na nás působí, jaká výchova ve škole, v rodinách a tak podobně. A jak jsi zmínil, tak nejsme vůbec učení se učit, ale v podstatě ani pracovat na sobě, co znamená jako přemýšlet sami o sobě. A no zase, když potom pátráme trošku jaksi dál, jaké to má příčiny, tak dojdeme k tomu, nebo vlastně položíme si otázku, jaké kulturní vlivy
Co znamená v podstatě, jaké programy tady celospolečensky působí a působily, no, jakým způsobem vůbec vznikly? Začneš o tom ty? Velice rád, protože tadyhle to bych rozdělil na dvě roviny. Druhá rovina, o které jsi mluvil většině ty, tak to pak nechám na tobě. A první rovina vůbec, jak pracovat na sobě. A k tomu je zase velice důležitá informace jazyk života, který je definován vlastně v konceptu společné bezpečnosti. A je to, že vlastně ten Bůh, vesmír, život k nám promlouvá skrze jazyk životních událostí. A pozor, ke každému člověku promlouvá svým specifickým způsobem. Což znamená, že člověk jako první věc se musí naučit číst v tom jazyku životních událostí. Respektive, když dělám něco, co není v harmonii s tím záměrem, tak vlastně ten život mě hází do cesty, čím dál tím větší překážky, abych se mohl zastavit, zamyslet a říct si, aha, co dělám špatně ve smíře? Co mám opravit? Dobře, tak za první. Co je záměr? Jaký je záměr? Jako, co znamená, když je něco v harmonii se záměrem, s jakým záměrem? No s tím božským záměrem. A jaký je ten božský záměr? To si myslím, že je úplně vedlejší. No to teda není. No respektive, tady bych, to bychom mohli zapřednout do... No já to velmi zastručím. Tak klidně to zastručím. No myslím si, že jak se tím záměrem, konkrétně pro nás, pro lidi na této zemi, na této planetě, v současné době, je jak si postoupit k typu psychiky člověk ve všeobecné míře. V koncepci společné bezpečnosti je to definovaný, protože teď žijeme ve společnosti, která je člověk člověku vlkem a my bychom měli společnost člověk člověku bratrem. A v podstatě bylo to dříve definování vytvoření království božího na zemi. To byl tenhle ten smysl, člověk člověku bratrem. Samozřejmě, jak jsme si zmiňovali křesťanství, to duchem nápodoby a manipulací udělali z toho nesmysly, aby jsme se stali to, co jsme stali. Takže, ale nevím, jestli to dost jako nějak pomáhá. No, jako rozhodně si myslím, že to stačí, když se uvědomíme, v ideálním případě, kdyby se jaksi každý člověk byl, a rovnou si to převedeme na to, jak by to mohlo v ideálním případě vypadat. Tohle by se mělo jaksi vykládat už na škole. Mm-hmm. Dovedu si představit už jaksi na druhém stupni základní školy, by neměl být problém si s těmi dětmi povídat o tom, co jsme jako lidi zač a proč tady jsme a co to znamená být člověkem. Mm-hmm. Jak si dříve byl ve škole katechismus, náboženská výuka a toto nějakým způsobem tu roli plnilo, že samozřejmě byly v tom vloženy určitý manipulace, ale dovedu se umím představit, že by to mohlo fungovat tak, že by to jaksi bylo uproštěno od těch různých manipulací a jaksi by mladí lidé byli vedeni k tomu cílevědomě, aby se stali plnohodnotným člověkem. To zase, jestli dovolíš, bych rád rozdělil, že my tady máme jak vychovávat děti, což je věc, kterou bych nechal na později, protože za prvý to je dlouhodobá věc. Samozřejmě. A docela komplexní. A druhou část, a to je, jak každý můžeme na sobě pracovat, protože v podstatě všichni jsme prošli tím systémem, všichni jsme rozbití, a čím více každý z nás spraví, tím větší potenciál dohromady budeme mít. Jistě. A právě proto jsem zmínil ten jazyk života a vlastně úplně původní otázka byla, jak pracovat na sobě. Ano. Takže vlastně, jak pracovat na sobě, ten jazyk života, ta je vlastně ta příčina z toho jazyku života, z té události, tak to v nás spustí většinou nějakou emoci. A ta emoce, ať už je to zlost, žárlení, strach, všechno jsou většinou strachy, nebo tam by se to zjednodušit, tak to by měl být signál, že nějaký ten program není správně. Že vlastně to je věc, kterou já budu chtít předělat, aby vlastně se mi to už nespouštělo.
Což u mě byl veliký problém, protože já jsem třeba logik od malička, takže já jsem emoce nevnímal až do nějaký, já nevím, snad 30. věku. Takže jsem dával svým okolí velice zabrat, a to se všem velice omlouvám a děkuju za vaši trpělivost. A to si myslím, že tak asi stačí. Když člověk potom vnímá tu emoci, dokáže si to rozebrat, řekne si, aha, tak tady ten signál, a tyjo, ale mně se vlastně před dvouma měsíce stalo něco mírnějšího a podobného, bylo to vlastně v té podobné situaci, jo. To jsou ty, kde se vlastně vedou ty myšlenky. A to je právě ta upřímná, jakože mravní dialog sám se sebou. Pak se to začne spojovat. A proto taky se říká, netlačte na toho člověka, dáte mu prostě tu informaci, vidíte, že nepadla ještě na úrodnou půdu, ale jemu se to klidně za 5, 10, 20 let spojí. A mělo to smysl. Rozhodně. Takže jenom si to shrneme. V naší společnosti, pokud vezmeme od výchovy a v rodinách, no, ne, tam to bývá individuální, ale dejme tomu ve školách a pak dejme tomu výchova prostřednictvím kultury, také kde především dejme tomu z těch mass médií, tak tam vlastně vůbec ten koncept, ta myšlenka, té sebevýchovy bohužel vůbec není obsažena. Jo? A je tedy obsažena v tom, co tady jde, řekněme, mimo mainstream, jaksi od těch 90. let, od té změny řízení, jak budu říkat revoluce nebo převratu, ale změny řízení, tak jaksi se tady ten když tady nějakou dobu, jak si byla ta svoboda tisku a projevu, tak vyjadřování, dejme tomu zase zobecňuju, tak se do naší společnosti dostalo velké množství, řekněme, duchovní literatury, které se zabývaly duchem, duší, duchovnem, co znamená něčím, co tady jaksi bylo během toho komunismu, který se opíral o materialismus, tak tady bylo velmi potlačeno, co znamená literatura, pak i samozřejmě lidi, kteří se zabývali a stále zabývají mezi s těmi otázkami, co je to duše, co je to člověk, jak na sebe pracovat, jak pracovat na takzvaném osobním rozvoji. Tohle všechno, řekl bych, že bylo to dobré, co z toho západu přišlo. Protože to samozřejmě v tom západním světě nějakým způsobem rozvinuto je. Ale zase v malém množství, bohužel ne v dostatečném množství, tak aby to mělo nějaké výsledky. Ale přece jenom jak si zkrátka ty informace tady jsou k nalezení, jsou dostupné. Ale v tom mainstreamu, co znamená počínaje školou, až mainstreamovou kulturou to bohužel není a myslím si, že by se to mělo změnit. Mm-hmm. Takže jestli dovolíš, tak já bych jenom to tak heslovitě shrnul, což znamená, že ta práce na sobě, aby vlastně mohla vůbec být funkční, tak první je, že člověk musí chtít na sobě vůbec si uvědomit, a, že něco takového je potřeba. A pak k tomu je dobrý vlastně použít ten jazyk života, protože bez něj je to dost těžký, no on nás upozorňuje. Pak si uvědomit, že ty emoce jsou vlastně taková signál, to jsou vlastně signály, které jsou vlastně spojené s tím jazykem života. Pak si vlastně uvědomujeme, že protože náš mozek je vlastně funguje jak počítač, takže tam máme nějaký ten program. Dobrý je si potom uvědomit, kde se vzal, jestli teda je pro mě prospěšný, jestli ho teda nechci přepsat. A pak je dobrý dělat vlastně před spaním, nebo když se ráno zbudíme, ale já to teda většinou zvládám před spaním, revize toho dne, co jsem vlastně udělal, neudělal, jestli jsem to mohl udělat nejlíp, než jsem to udělal, jestli měl bych se omluvit, neměl bych se omluvit. A takovýhle věci, když vlastně člověk bude sám upřímný k sobě, tak to funguje. A tady bych ještě pak rád dodal, že tady tomu největší překážkou je ego, který v podstatě spouští ty obranné programy, aby se člověk vůbec nedostal tomu jádru pudla. A ty obranné programy se všechny vypadají tak, že vlastně já se soustředím vně, mimo to. A tady ta pokladní byla pomalá a ten mi tam neměl co jezdit, ten měl přednost a ten tohle a ten tohle. A hrozně se mi vlastně líbí, nebo jediný to, co jsme si řekli, tak správný přístup je, aha, mně se to třeba sice vůbec netýká, já jsem v té situaci třeba nebyl, ale řeknu si, aha, kdybych se ale lépe díval kolem sebe,
tak by možná ta situace takhle dopadnout nemusela. I když třeba bourali nějaký dva druhý lidi, že jsem třeba mohl zatroubit nebo něco. Takže a tohle to zase už podle mě je ten program, který si člověk nainstaluje, tak to pak funguje. A pak jsem chtěl ještě vlastně zmínit vědomí a podvědomí. Protože to je ta nejdůležitější věc. Ty programy totiž má na starosti to podvědomí. A podle koncepce, tak ty snad tvrdí, že vědomí má nějakých 20 bitů za vteřinu nebo 20 operací za vteřinu zvládá, možná ani to ne, a podvědomí to je milion. Což znamená, že proto vlastně každý profík tím opakováním to zvědomí, že já na to myslím, dostane do podvědomí a pak už to dělá podvědomí. A já teď, když mám ty programy v podvědomí, tak já za zvědomím 20 vůči milionům, musím to vytáhnout a přepsat a pak tím opakováním, OK, teď ten program nechci, mám už nastavený jiný a teď ho provedu tím vědomým jednáním, údajně se říká 21 dní, a tím se to potom přepíše v tom podvědomí. A tohle je krásný příklad právě sportovců, že? Nebo děti, které skládají klínky, to mi teď říkal kamarád, že vzali to děcko, který mělo nějaký rekord, jak se prostě vyskládají a poskládají klínky, jestli víš, co to je, a dali mu sondy na mozek a právě říkali si, jako, jak ten mozek bude pracovat. A všichni právě předpokládali, že ten mozek bude úplně prostě zatížený, jak jako musí pracovat na něčem takovým. A ten mozek přitom nevykazoval vůbec žádnou činnost. Proč? Protože to bylo to povědomí, to byla ta automatika. Mm-hmm. Jasný. Jo, myslím si, že vlastně všechny ty metody práce na sobě, práce s podvědomím a třeba i toho naslouchání těm životním událostem nebo vnímání, tak je se to vlastně dá shrnout a pojmenovat jako to učení se práce s intuicí. A že to jsou vlastně metodiky k tomu, jak se dopracovat k tomu bytí člověkem, co znamená k typu psychiky člověk. A v té naší době je to, nebo aspoň bylo, ono prostě pro nějaký vývoj, ale že v tom dětství jsme jaksi na tu intuici naladění nevědomně, pak nás ten vnější svět vlastně odřízne od té intuice, nebo snaží se o to, jo, bohužel, respektive právě, samozřejmě záleží na prostředí, ale zase mluvím o té mainstreamové kultuře, která bohužel v současné době, jak to vidíme, tak je řízena lidmi, kteří mají démonické ty psychiky. S tím, že tyto démoni využívají ty bioroboty. Těch démonů je tam menší množství, myslím si. No i menší množství, ale jaksi, protože jsou efektivní v tom řízení společném, tak jaksi jsou schopni využívat ke svému vlastnímu prospěchu ty ostatní skupiny, tedy ty dvě ostatní skupiny, co znamená ty bioroboty a tu zvěř. Proč? Protože ty jsou velice jednoduše předvídatelní, tím pádem manipulovatelní. Ano, přesně tak. A potom už zase záleží na tom, vlastně na, já bych řekl, vyspělosti té jednotlivé duše, jestli nastoupí cestu k tomu typu psychiky člověk, co znamená, jestli nastoupí tu cestu vědomně, jo, anebo jestli ne, a tím pádem mu přijdou do života nějaké životní okolnosti, které k tomu postupně vedou. A když to tak nakousl, tak já se obávám, že zatím drtivá většina lidí vlastně nenastupuje tu cestu vědomě. Bohužel to tak vypadá. Ale jenom na základě těch životních událostí. A aspoň buďme rádi za ně, protože už ty změny jsou docela zajímavé. A tady jenom z toho i rád řekl, že vlastně všichni vylezeme z Matrixu, protože jsme prošli to vzdělávání. Já tomu říkám bublina Matrixu. No, vylezeme jaksi ze školy nebo ze vzdělávání, že budeme jako vevnitř, ne, jako v tom Matrixu zůstáváme. No jasně, ale nevylezeme z Matrix. Myslím tím, že po tom vzdělávání, když vylezeme ze školy, nebo prostě ano, když pocházíme s tím systémem, no, tak zůstáváme z Matrixu, ale jakýkoliv pohyb z toho Matrixu je potom někam ven z něj. Jo? Takže to jsem, ano, jsme v Matrixu, ano. Ale
A pokud Pernet se chceme vyvinout jako lidi, tak musíme vyvinout. Jasně. A teď moje zkušenosti, a teď říkám tuto metaforu, protože si myslím, že by mohla i pochopitelná jakkoliv jinak jsem to zkoušel, tak to nebylo pochopeno. Tak ten Netflix, když tím žiju, tak prostě, co si budeme povídat, tam jsou největší nesmysly, které vůbec existují. Tím pádem každý člověk, který tam funguje na základě nějakých vlastních nastavení, tak naráží, má docela nepříjemný život. Prostě ty životní události jsou prostě nic moc. A ještě teď poslední dobou, jak se nám to zvyšuje, tak vlastně ty životní události potom nutí ty lidi se probudit. A to probuzení jako takový vlastně je ta práce psychiky, že ono se vlastně restartuje a teď on hledá, na co by se měla podívat, protože ví, že tam to už ne. Že ten Matrix už ne. A právě proto ten systém, protože moc dobře ví, že tohle to funguje, tak jsou vytvořeny ty bublinky kolem sebe. Ať už je to ezoterika, o který něco vím, protože jsem 20 let pořádal festivaly Miluji svůj život. Ať už je to anarchokapitalismus, že vlastně ten stát nepotřebuje, že všechno vyřeší trh. A ať už je to jakýkoliv náboženství, ať už je to Venus projekt, ať už je to zdrojově plánovaná ekonomika, nebo Zeitgeist movement, ať už je to cokoliv, tak vlastně jsou to ty bublinky, které jsou tím systémem, ať už vytvořený nebo ponechaný tam, protože ten systém prostě ty, který by mu hrozili, že budou nebezpeční, tak ty samozřejmě on hodně potlačí a ty, kteří pro ně nebezpeční nejsou, tak tam nechává. Vys třeba například David Icke, kdyby byl nebezpečný pro systém, myslíte si, že by takhle měl tisícový, desetitisícový přednášky? Proto taky, proto má koncepce společné bezpečnosti výraz, provokačně imitační činnost. Tohle jsou diskutabilní témata a budeme tady už jenom ještě jednou poslední myšlenka. A co je zajímavé je, že vlastně ten člověk, který vyraze z toho Matrixu a chytne se do jakýkoliv týhle blimy, co jsem jmenoval, tak on objektivně nebo z principu žije o dost kvalitnější život. Protože předtím to byly o dost větší v uvozovkách kraviny, než podle kterých žije teď. A co je právě smutný, že že ten člověk nemá takovou zkušenost, že se dostane do té bubliny, ten život se mu radikálně zlepší a teď on si myslí, že to je to ono. A teď všem ostatním říká, že takhle by to mělo být. Bez ohledu, protože nemáme, že tu ty diskuze, jak jsme se bavili, tam nejsou, tak on nechápe, že vlastně, nebo nemá to rozlišení na to, že třeba se dostal do diskuze s někým, kdo už v té jeho bublině taky byl. A už je někde dál. To se mi totiž stalo jednou dokonce. A tohle je potom další problém. Já to zkusím. To zareagujeme ještě zobecnit. No jednak to jako, když si připomínal, jako, proč systém nechává někoho, aby dělal nějaký projev, nějakou aktivitu, tak jako stejně tak se můžu ptát, jako, proč pořád jsou na YouTube videa s kolegou Pjakinem, že jo, a případně dalšími, když by je systém mohl zlikvidovat, že? A tak dále, ale právě nechci ani... No ne, to byla výborná poznámka. Fajn. A teď mi řekni, jaký je rozdíl mezi Ikem a Pjakinem. A teď myslím v tom projevu, a teď nemyslím mezi lidma, ale mezi tím, jakým způsobem do té společnosti působí Ike a jakým způsobem působí Pjakin. Kolik peněz se točí v Ikeovi a kolik peněz se točí v Pjakinovi. Rozhodně. A jestli určitě víš, že když naopak chceš na něco upozornit, no tak to smažeš. Taky. A to ten systém moc dobře ví, proto tady taky nějaké věci byly smazány, zase to byly úplný kraviny. A proto ten backing zůstává, protože to prostě má dopad jenom na lidi, kteří opravdu jako vypracují. A tam ten systém moc dobře ví, jako, co by s tím dělal. Nehledě na to, že teď je systém v krizi, vypadá mu řízení a dokonce je to pro něj žádoucí, což backing párkrát zmiňoval, to je otázka. Nezvládá řídit. Nezvládá řízení. Ale nicméně to, co důležité bych chtěl poukázat, je, že v podstatě za Pjakinem nestojí jakože nějaký tým, který bere miliony, nejsou to, jo? Co tím Davidem taky ne. No, jsi si jistý, že ne? Téměř. Ale takhle, neznáme ty podrobnosti úplně, nemyslím si, že... No to je vedlejší, ale jenom vnímáš ten rozdíl jakože toho informačního dopadu. Že ta forma, v jakým to dává Ike, určitě. Forma... Že to je naprosto nebelabný. Například rozdíl je tam, že ten David Icke vlastně neposkytuje metodologii žádnou. To je asi ten hlavní rozdíl.
Zatímco je to jenom takový pozlátko, takový prostě jedna paní povídala a hlavně hodně povídala. Ano. Nějaké informace a nějaké spoje dohromady, no, nebudu to je řešit. Ale to, co si právě vlastně, co by se dalo zobecnit, že ano, tak ta dnešní doba, obzvlášť teda, když nám tady jaksi běží historka s koronavirem, ať už jakkoliv, tak samozřejmě to spousta lidí komplikuje život různými způsoby. Například existenčně, co znamená spousta lidí má problémy s výdělkem. A samozřejmě jiná spousta lidí má prostě strach z nemoci. Další spousta lidí má prostě strach z těch omezení, která která prostě připomínají jaksi návraty do jisté míry k praktikám totalitního státu, k různým úvahám o orwellovském světě, o novém světovém řádu a tak dále. Ale to tady nejde, jde mi o to, jak na to ti lidé reagují, takže samozřejmě emocemi, samozřejmě strachem. A teď samozřejmě, jak jsi říkal, tak zatím tedy většina, když budeme se bavit o většině, která jede v nějakých programech, to znamená o těch biorobotech tedy, tak ten strach je donutí se zamyslet nad tím, jestli přehodnotit ten dosavadní program. A jak jsi říkal, systém nabízí různé další možnosti, jak se vlastně můžou napojit na jiný program. A teďka otázka pro ně by měla být, jako jestli vůbec chtějí jít v nějakým programu, který jim poskytne někdo zvenčí. A že by se měli vlastně dopracovat k tomu, aby se stali sami programátory svého života. To by bylo bejda. A když jsi teď zmínil ten COVID, tak já si myslím, že to je zrovna tak důležitý téma, že bychom si ho mohli třeba zhrnout jenom tak jako tím popisem. Jestli chceš začít nebo... Já začnu a začnu od konce. To znamená od toho, jak se s tím vším vypořádat. A to znamená, vrátím se k začátku této diskuze ještě, že si myslím, nebo dívám se na to tak, že je úplně jedno, jaký máte vlastně názor. Dneska je například ta společnost rozdělená tímhle tématem na ty takzvané rouškaře a antirouškaře. Někteří chtějí mít víc opatření, někteří je nechtějí mít víc, nechtějí prostě ty tvrdší opatření. A já myslím, že je úplně jedno, jaký na to máte názor, ale hlavní je to, že vy to neřídíte. Uvědomte si, kdo tady řídí tu společnost. Kdo jakým způsobem rozhoduje o tom, jak se s tím problémem vypořádáme. Vy to nejste. Je to prostě tamhle partička, říkáme si Babiš, Primula, média, které jsou zase řízení od někud. A teď už jsme zase u toho problému vnímání a chápání, že obrovské množství lidí vůbec jaksi není schopno nebo ochotno se vůbec uvědomit to a popřemýšlet nad tím, jak jsou vlastně řízení lidé v naší vládě, že to nejsou oni sami, kdo rozhodují. Jo. Už tady je ten spor, který není možný vyřešit, pokud prostě se nedopracujeme pravdy, jak si obecně. Že. Ale právě ta myšlenka, ten pohled toho, že vlastně bychom měli jaksi o tom rozhodovat kolektivně, to si myslím, že by nás jako mohlo sjednotit. Že jedno, jako, že bych se mohl dohodnout s tím člověkem, který chce, aby tu byly nějaká opatření, aby se ten problém nějak řešil. Tak ano, ale pojďme o tom diskutovat otevřeně jako celá společnost a ne to, že to necháme řídit prostě bandě zkorumpovaných darebáků. Což teda
Tady z toho nebývalo, že není potřeba stát potom. Protože my si to vlastně všichni domluvíme a pak třeba určíme nějaký kádry, firmu, to už je jedno, a ty to zařídí. A my celospolečensky si to vydiskutujeme. A tam jsme si řekli, že vzhledem tomu, že se nedokážou, už téměř dva lidi se nedokážou domluvit. Ne stát v této formě, v jaké je. To samozřejmě s nadsázkou mě bere. A teď bych se vrátil k tomu covidu, takže jaký teda ty vidíš řešení tady té situace ideální? Teda tajemně z papaláže a ty z papalášou a my si to tady domluvíme. Tak v první řadě, že jo, abychom mohli něco řídit, jak si obecně, že jo, aby mohlo probíhat nějaké řízení, aby a nějaké řešení problému, tak je potřeba mít informace. A když se chceme o něčem dozvědět pravdu, a buďme teda konkrétní v tom dnešním světě, kde má prostě hromadu různých informačních zdrojů. Můžeme to zobecnit tak, že prostě existuje nějaký mainstream, česká, prostě velký televize, velký noviny na jedné straně, nebo prostě ty korporátní weby, že jo, potom existují nějaká mainstreamová média, nebo řekněme nezávislá média, nebo řekněme individuálně tvořená média, která přináší zase jiné informace, které a samozřejmě tyhle ty skupiny jsou prostě v konfliktu, protože se jaksi vzájemně jaksi obvinují ze lži, z propagandy. Takže je to samozřejmě velmi těžké, jak se dopracovat k pravdě. Bez metodologie určitě. Přesně tak. S tím, že jaksi to vlastně v řadě konkrétních otázek vůbec není možné. Například? Možné. Velmi složité. Například, kde se ten vir vůbec vzal? A to není, to zdaleka není vůbec jako ještě to nejdůležitější. Protože pro spoustu lidí je vůbec jaksi otázka to, jestli vůbec nějaký vir existuje. Vůbec jaksi teorie viru. Jo, je tady. A já bohužel tady mám tak úplně naštudováno, jaká je ta další teorie. Myslím, že se to říká jako teorie exozomů, že viry jsou v podstatě produkty našich buněk. Mm-hmm. Což ono existuje, ale tam rozdíl je pohled na to, jestli vir je příčina nemoci, anebo vir je důsledek čistícího procesu organismu. Například. Jo? Takže jsou tady takovéhle jako fundamentální otázky, které jsou vůbec, které se týkají vůbec tématu zdraví, vůbec jaksi biologie člověka, vůbec funkce toho, jak vlastně lidské tělo funguje. To tady právě zase, že se podíváme na to, je tady nějaká materialistická medicína, která je takzvaně oficiální, která se učí na školách, a pak je tady nějaká takzvaně alternativní medicína, nebo prostě celostní, která prostě v řadě oblastí třeba vychází z různých jaksi starobylých systémů. A tady je vlastně vůbec základní ideologický konflikt o tom výsledku, jak funguje hmota, jak funguje vědomí. Jo? Takže spousta těch otázek je tady nevyřešených, nebo pro většinou společnost nevyřešených. Mm-hmm. Mohu tě poprosit, že bychom to teď brali, protože začátek byl, jaký je řešení. A to jsem jako myslel, že ty ho budeš říkat. No, teď jsme krásně vyjmenovali všechno, ale já bych si chtěl ujasnit, že vlastně budu mluvit vlastně z tvých závěrů, nebo k čemu ty jsi došel. Tak promiň, že jsem tě rozkočil. Dopracovám se k tomu velmi rychle. No, každopádně jako evidentní je, že velká část veřejnosti, ti takzvaní bioroboti, zase se to dá jaksi zobecnit, tak jsou vlastně ve vleku té medicínské ideologie, což znamená, ty jako říkají, ano, jsou tady prostě odborníci, kteří prostě říkají, jak se ten vir chová, že jo, co se proti tomu má dělat, a ty je potřeba následovat a poslouchat. A pak jsou tady že jo, lidé, se kterými teda, ke kterým se asi počítáme i my, kteří teda si sebevědomě myslíme, že máme převažující typ psychiky lidské, co znamená, že se snažíme řídit se vlastním svědomím. A řekl bych, že my jaksi mnohem více
v tom svém životě spoléháme na to, jak my sami řídíme svůj život, než to, jak nám ho řídí ten okolní svět. Ať už se týká o to, jak nás bude řídit stát, nebo medicínské autority, nebo jak se bude dokonce chovat nějaký virus, teoreticky. Mm-hmm. Takže pro různé skupiny lidí jsou různá řešení. V podstatě musíme určit vlastně řešení pro ty dvě hlavní skupiny lidí. Jednak skupina biorobotů, kteří chtějí poslouchat autority a kteří jsou stále ve vleku té oficiální medicínské ideologie, materialistické. A pak jsou tady skupina lidí s převažujícím typem psychiky člověk, kteří chtějí jednat sami za sebe. No a já si myslím, že to řešení pro ty bioroboty, pro ten DAF, pro tu většinu, která se neorientuje příliš pomocí vlastního svědomí, tak oni mají strach z nákazy svojí a z nákazy nějakých dalších lidí, že by se mi někoho nakazili, kdo by pak onemocněl, zemřel a tak dále. No, v prvé řadě existuje praktické řešení pomocí těch respirátorů typu FFP3, se to jmenuje, které nemají propouštět viry. Takže si myslím, že by bylo zajímavé pro všem těm ohroženým skupinám, což jsou lidi, kteří jsou teda ve vyšším věku na jedné straně, a potom lidé, kteří mají problémy s imunitou, tak by bylo pro ně zajímavé, kdyby jaksi od státu dostali tyhle ty respirátory. Že víme, tady je půl bilionový deficit rozpočtu, tohle to by stálo. A zase ještě chvíli popracováváš k tomu, jaký máš řešení. No, to je teďka to řešení pro ty, kteří chtějí nebo nechtějí si vzít tu zodpovědnost za vlastní zdraví. Sami. Úplně. No. Já to pak vysvětlím. To je jedna věc. A ta další věc je, že by bylo dobrý, aby stát nějakým masivním způsobem podpořil imunitu, vůbec budování zdraví. To znamená, víme, nebo aspoň tak se to prostě zkrátka jsou ty mainstreamové narrativy o tom, že lidi by měli prostě mít dostatek vitamínu C, D, dostatek zinku, selenu, hořčíku. To jsou nějaké takové jako základní věci, které by měly podpořit imunitu. To, že vůbec prostě potom nemáme celý zdravotnictví, že vlastně není vytvořený tak, aby lidi uzdravovalo, že tady vůbec jaksi ta kultura toho zdravého životního stylu, řekněme, že za těch 30 let posledních se to jaksi značně zlepšilo, ale zdaleka to není tak, aby jsme si všichni mohli říct, že jsme prostě jako národ zdraví. Prostě tady spousta těch civilizačních nemocí, které jsou prostě rizikovým faktorem. Tak by bylo potřeba začít předělávat zdravotnictví tak, aby jak si skutečně uzdravoval. Ale to je samozřejmě dlouhodobý proces. To je ještě jaksi těma demonickýma lidma vlastně blokovaný. Vlastně de facto jde obráceně, že zdravotnictví není nastavené na to, aby nás uzdravovalo, ale to, aby nás de facto protělesný stát poslance tělesným zdravím jako postupně likvidoval. Tož tak, takže jako nějaký řešení tady jsou. Ale těm jako lidem typu psychiky člověk, jako těm se nedá nic nařídit. Rozumím. Takže já se vrátím k té otázce, jak i řešení ty považuješ. Ty konkrétně Jan Koral, já jak řeším COVID? Jako všeobecně, ale dlouhodobě, to znamená i teď, se snažím pracovat na tom, abych byl
sám individuálně zdravý. Abych měl prostě silnou energii v těle, abych... No, co znamená, jak si systematicky, soustavně, v podstatě už jako podvědomý program vnímám, jak si stav, svůj tělesný stav, svoje zdraví a v momentě, kdy jako se cítím jako oslabený, tak to začínám řešit. To znamená, nenechávám, snažím se nenechat jakýkoliv zdravotní problém dojít do nějakého, nějakého dramatického stavu. A protože samozřejmě jako asi všichni mám třeba zkušenosti s nějakou chřipkou nebo angínou, prostě s dýchacíma nemocema, že jo, tak taky mám zkušenost s tím, jak probíhá ta léčba a taky s tím, jak je potřeba se tomu bránit. Já nemám nejmenší tušení, jako, jak by dopadlo a jestli by se vůbec jako, mohlo stát to, že bych vůbec tuhletu nemoc dostal. Já nevím. Je tady určitě nějaký prostor, ve kterém nevím, jako, jaká je pravda. Jo? Co znamená, jako tahle ta starost o vlastní zdravotní stav základní, to si myslím, že to je... A liší se tahle ta starost nějak od období, kdy ten COVID nebyl? Ne. K tomu akorát se jako, ta starost je taková, že jako v tom se snaží být důslednější. Okay. To je tak všechno. Super, tak to jsem velice rád, že jsme se vlastně dostali k tomu, že víceméně jednáš téměř, kdyby COVID nebyl, kdyby nebyl nastavený, že musíš nosit roušku. Super. Pak si tam zmínil docela zajímavou věc, potřebujeme informace. A to asi bylo myšleno tak, že potřebujeme relevantní informace, protože informací je všude milion. A podle toho, co říkáš, tak vypadá to, že relevantní informace vlastně furt nemáš. Z nějakého důvodu ne. A asi to bude tou metodologií zase nedostatečně. Ne. No, dobře. Já si myslím, že to, co mě chybí, to třeba v čem si nejsem jistý, jsou ty, jak si řekl bych, poměrně dost odborné informace, ke kterým se člověk může dostat už jenom jako, když pracuje vědecky. Co znamená, když pracuje skutečně s tou molekulární biologií. A když pracuje jakožto doktor v medicíně. Co znamená, že je to konkrétní zkušenost. Vážně? Já říkám to říkám sám za sebe. Já si myslím, že tohle spíš říká ten egregor, který krstevé. Je to možný, ale prostě každopádně odpovídám. To, co by mě zajímalo, nebo to, co mě zajímá, to, co se snažím zjišťovat, je, jakým způsobem tohleto vůbec, tuhleto onemocnění vůbec lidi prožívají. Jestli je to vůbec tohleto onemocnění, jestli je to vůbec způsobený tím virem, jestli vůbec tady probíhá nějaký přenos. Co znamená, to, co bych chtěl, nebo to, co mě chybí, je vlastně prověření té, já řeknu, jako toho, té lékařské mytologie. Jo? To znamená, to, co my tady slyšíme od těch lékařů, epidemiologů a tak podobně, nějaká jako tvrzení o tom, jako, že je nějaký vir a že se nějakým způsobem chová a má nějaké jako efekty na zdraví, tak jestli je to všechno pravda. Okay. Jo, já prostě, pokud se nesetkám s prostěma lidma, tak to prostě nemám šanci prověřit přímo. To ti chápu. A teď si vím, že každý člověk má určitou kapacitu. Myslím si, že jak ty si říkal, že si považuješ, že asi budeš mít nadprůměrnou. A i tak si se vlastně nedostal k tomu, abys měl jako... No můžu se k tomu dostat zprostředkovaně. Jo, jako fajn, jako těžko, dobře, mohl bych začít pracovat nějaký dobrovolník někde v nemocnici a dívat se na ty lidi. Ale jako stejně se jako nedostanu přímo k těm informacím, co mají doktoři. Nebo dobře, dostal bych se k tomu, ale je to zase práce, čas. Ale my teď řešíme už soudobu nepodstatné věci. Jak se říká, v tom trošku nechám vykoupat. A teď mám ještě poslední otázku, než bych to zkusil zareagovat a zhrnout já. Je to vůbec podstatný řešit? Nebo respektive za současného stavu to, co se děje, je jednak u nás, ale hlavně ve světě, je COVID věc, k
kterou by člověk, který by člověk měl věnovat pozornost, nebo jsou tu nějaké lepší věci? My jsme donuceni věnovat pozornost, protože nám to tady asi komplikuje život. Takže ty jsi taky donucený? Rozhodně. Super. A i kdyby nešlo třeba individuálně o mě, že jo, tak prostě žiju s nějakýma lidma, že jo, prostě s společenství lidí kolem sebe, který to zasahuje. Jo, jak si nevěhnám se tomu. Musíme, ale samozřejmě, ano, když se podíváme na to, co to vlastně je, že jo, tak vidíme, je tady nějaké globální řízení, které s tím pomocí toho uskutečňuje nějaké své záměry. To je všeobecně řečeno. No. A co z toho vyplývá? No, že je potřeba to řešit jaksi obojí, že jo. Jako, ano, vlastně to globální řízení využívá tu naši všeobecnou neznalost vůbec procesů týkající se zdraví a funkce lidského těla. Mimo jiné. A využívá to k čemu? K vlastním cílům, o který zase jaksi můžeme jenom jaksi nepřímo odhadovat. Jasně, ty cíle... Protože jsme partičkou, která vymyslela, jsme asi nemluvili. Jasně, ty cíle, to by měl problém určitě definovat i já, a ty jsou až druhotný. Já jsem chtěl spíš podotknout na tom, že ten covid je tady jen kvůli tomu, aby nám odváděl pozornost. Mimo jiné. Odebíral zdroje. Rozhodně. A zvyšoval sociální napětí ve společnosti. Ano. Takže všechno to, co jsi ty říkal, tak jedeš v tom scénáři, co ten globální prediktor nebo globální řízení chce. Což znamená, že vlastně veškerým tím, co teď ty jsi říkal, nebo ne veškerým, ale dost velkou částí, vlastně pracuješ pro nepřítele. I ty. Pokud jsem to teda dobře pochopil. A to není to podstatný. Nechme to jakoby plavat. Já to teď zkusím zhrnout, jo. Ty jsi tam jako říkal, potřebujeme informace. Já naprosto souhlasím. A právě k těm informacím my procházíme tím vzdělávacím systémem a učíme se tam jednu naprostou, já bych řekl, až kravinu. A to je, ověřoval jsi zdroje? Neboli tímto způsobem, ověřováním zdrojů, se můžeme dopracovat k nějakým rozumným závěrům, ale ne nezbytně, ale hlavně velice, velice časově náročně. A pak je tady druhá věc, teď zrovna v posledním díle, jak je na to ke konci, myslím 56. minuta 30. vteřina, jestli si dobře pamatuju, vysvětluje, že vlastně je absolutně nepodstatné, z jakého zdroje čerpám, pokud mám metodologii. A ta metodologie značí za prvý, co to je za zdroj, jaký má asi záměr, jaký si to názor ten člověk zastává, což znamená, čemu kladl důraz, co asi neřešil, co asi řešil. Samozřejmě, že to nejde na poprvý. A tady v tom, já jsem si prostě, když přišel covid, vyřešil pár věcí, nebo jsem to sepsal. A je zajímavý, do dneška to nikdo pořádně nečte, všichni mi posílají furt hysterický zprávy tady z těch věcí. A jen říkám, ťukám si na čelo, jako čet si, co jsem tam už tenkrát psal. Jedna věc. Nemoci dýchacích cest způsobovaly a způsobují 8 různých kmenů virů. Jeden z těch kmenů je covid. Nikdy v historii se neřešilo, který z těch jednotlivých kmenů tadyhle tu sezónní nesmyslovou věc jakoby spouští. Až teď. Tohle to už jsou nějaké jako odbornější informace? To říkala, myslím, zrovna Svána Taková nebo někdo takový. To jsou sice odbornější informace, ale jsou naprosto povrchní, naprosto jasný. A teď spíš poukazuju na to, že vlastně člověk bez té metodologie, bez toho chápání příčin důsledku a bez nějakého jako vůbec, protože my se díváme na svět skrz klíčovou dírku a ta koncepce nám to vlastně rozšiřuje, ono vůbec, když vystoupíme z matrixu, tak se to rozšiřuje. A čím víc to máme rozšířený, tím lépe dokážeme vlastně rozlišovat, co dává nebo nedává smysl. Ale je to jenom tím přístupem, že vlastně já jsem připravený, že se můžu plést a tím pádem, jakmile je nějaká informace, víš, třeba ta placatá země, kterou jsem měl rozebranou, nebo prostě cokoliv, co je prostě extrémní, tak já to budu rozebírat jenom z toho, abych zjistil, proč to třeba tak není. Nebo ale proč to tak je. Nebo proč to ten daný člověk vůbec říká. To je docela zajímavý se potom uvědomit. Vlastně. Na tom se naučím. A takovýhle jako věcí je pár, který nám jasně říkají, že tady není co řešit. Že covid je kouřová clona.
A zrovna jsem se nedávno bavil s kamarádem a krásně jsme to graficky znázornili, si myslím, že to bude pochopitelné. Řídit sociální supersystém je nejdůležší přes rozděl a panuj. Což znamená, co dělá COVID. Vytvoříme jednu skupinku, která má strach, a pak tady máme druhou skupinku, která se považuje, aby je v prsa, jak jsou ty probuzení, jak ty ostatní jsou ovce, a jak pojďme psát petice a sežeňte doktory a právníky a pojďme demonstrovat a pojďme, nebudeme nosit roušky a pojďme to. Přesně tak. Takže máme tady jednu skupinu a druhou skupinu, který proti sobě bojují. A je jasný, že bez téhle skupiny by tato skupina neměla co dělat. Vůbec by jako to nikdo neřešil, jo? Což znamená, že ať jsem v jedný nebo v druhý, tak jsem přesně voják toho nepřítele. Pak je tady ještě další skupinka lidí, což je vlastně ten můj kamarád, a to je, že vlastně to vnímá, že to je takový jako nechci být ani v tom, ani v tom, prostě jsem takový jako nějakej, a to jsem ve prostřed. A tím pádem vlastně netáhnu ani jakoby pro toho nepřítele, ale ani to netáhnu k dobru. A všem jenom prostě neudělám. Zkusím to jenom upřesnit. Jedna věc je, co si o tom myslíš, jo? To, co znamená ten vlastní názor, a jiná věc je, jak na to reaguješ jakoby zvnějšku. Co máš ty, že prostě jako něco je mít nějaký názor, co znamená, dejme tomu, my máme třeba v nějaké míry ujasněno, že je to už prostě něco řízeno, jo? Se záměrem nějakým, ale pak se můžeme jako rozhodnout, jak na to reagovat. To souhlasím, to je velice důležité upřesnění, protože to se potom vrací k tomu mýmu jakoby tvrzení, který samozřejmě může být mylný, a že pracuješ, takže vlastně, protože ty to jenom máš takový názor a vlastně to jsme se bavili, že nemáš žádný ty činy v realitě. Nicméně tady k tomu zase doplnění, i tím, že vlastně tak myslím, tak nabíjím egregor, dávám něčemu pozornost a tak dále. Ale to nebudeme rozebírat, protože každý podle toho svého svědomí pracuje a jakmile se rozhodne, protože prostě nějak pracoval, když nevěděl, za tom to přece nebudu mít za zlý. Ale když už potom ví a dál v tom pokračuje, no tak to je ty. Každopádně tadyhle z toho rozdělení dává smysl a bavíme se o projevu nebo o těch činech v realitě. Že prostě teď jsem třeba jel tramvají a tam byl jeden týpek bez roušky, druhý s rouškou a teď se tam hádali ve dveřích. Tak já jsem právě mluvil tady o tom. A chtěl jsem, jestli tam přijdu a s vámi jim zkusím říct, no a vnímáte to, jako to co se je, jako že vlastně vy tady řešíte věci, kde jsou jiný. Vnímáte, kde je ten třetí, kdo se vám slyšel. Přesně. Tak proto teda jenom znovu připomenu, já se to snažím řešit tak, že vlastně oběma skupinám se snažím vysvětlovat, jako je jedno, jako, jaký máte názor, stejně ani jako jedna parta, ani druhá parta nemáte dostatek informací. Ale je důležitý, prostě zamyslete se nad tím, kdo to tady řídí a pojďte to a udělat tak, abychom to řídili my. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Podívejte se prostě, kdo vás řídí, kdo tuhle situaci vytvořil, a přemýšlejte o tom, jak to dělat, aby to, co se tu děje, bylo výsledkem naší vůle a nikoli vůle někoho jiného. Mm-hmm. Tož tak. To souhlasím. A jak se ti to daří tady za těch covidových časů? Tady někomu odpoukat? Je to stejný jako kdykoliv jindy. Uh-huh. Jak to teď přijde teda složitější? Že tím, jak jsou tam ty emoce, jak ten člověk je do toho jako zakňoupanej, tak on si třeba poslechne, jako co mu řekl nebo tak. Ale další 14 dní mi stejně furt posílá. Stejný věc. No, jasně. Takže jako já tady v tom vidím ten krásný jako tu statistiku. Jo. Vlastně, jak na tom jsme. Rozhodně. A jak říkám, těch dejme tomu klidně i člověků, nebo respektive těch lidí, kteří by nestáli ani v téhle skupině, ani v téhle skupině, a dokonce ani v téhle skupině, tak to neznám skoro nikoho. Tady jich znám pár, který prostě jsou lhostejný, ale nemají vlastně tu širší informaci, že to je vlastně kouřová clona a cíl kouřový clony je, aby odváděla pozornost, což prostě je až neuvěřitelný, jak to funguje v těchto časech, když to je neuvěřitelný, co za nesmysly se dějou.
strašně lidí používá Kocourkov, já už to používal před 5-10 rokama. A prostě, no to je jedno. Každopádně, teď když vezmeme tuhle tu věc, tak to je právě to, jak nám říkají, a přichází změna, převybrováváme do 5D, že jo, tady v ezoterice a různý takovýhle věci. A já říkám, ano, přichází změna. Ale nepřichází změna na základě toho, že my bychom chtěli, že bychom to nějak řídili. Přichází změna zase kontrolovaná někým a zatím nevnímám, kromě teda vás a prostě pár takových lidí, že by někdo chtěl a pracoval s tím, jako, co teda přijde potom. Budeme se toho účastnit a jakým způsobem se toho budeme účastnit a tak dále. To znamená, že ta změna by měla přijít na základě naší vůle, protože jako kdyby tady byla jakákoliv jiná změna, tak se to dá chápat, že třeba to je jako počasí. Mm-hmm. Jo, prostě něco jako zmenší a to. Ale si potřebujeme dostat k tomu, aby jsme to řídili my. Takže říkal. Tadyhle z toho považuji za nejdůležitější to, co jsem zmiňoval, vlastně to zpracování informací. Není důležitý zdroj, jestli to je takový médium, alternativní médium, jestli to je konspirátor nebo nekonspirátor. Z každého si můžu vzít, samozřejmě pokud vím, že to je nějaký konspirátor, který prostě si ulítává na reptiliánech a už jsem se s ním jednou bavil, tak pokud se s ním většinou bavit už nepotřebuji, protože těch informací už tam za stolik nezískám. Jo, ale pak jsou lidi, kteří... Bys musel jako si ujasnit, co to ty reptiliáni vlastně mají být, že? No jasně, já jsem dal jako příklad něčeho, co je nepodstatný. V tuhle chvíli, protože jako jestli nás řídí lidi reptiliáni, žiželky nebo něco takového, je úplně jedno. Pro nás je důležité, jaký metody k tomu používají. Jestli ty metody náhodou nemůžeme využívat taky a tak dál. A tyhle znalosti jsou veřejně dostupné jenom v koncepci společné bezpečnosti a v dostatečně všeobecné teorie řízení, což je součástí té koncepce, protože na základě svých znalostí řídíme svůj život a na základě toho, co neznáme, jsme řízeni těmi, co znají více. Neboli užiteční idioti. Mm-hmm. Nebo vocek používá ten výrok užiteční idiot. To není jako, že by někdo byla narážka na inteligenci nebo na něco takového. To je prostě jenom, že člověk neví celý obrázek a vlastně na základě toho, co ví, tak si myslí, že prostě dělá dobře, ale ve skutečnosti pracuje pro cíle úplně někoho jiného. A pod toho vznikají takový to, no ale my jsme chtěli jenom to nejlepší a přitom to dopadlo jako vždycky. Dopadlo to tak jako třeba 89. Teď si myslím, že jsme to hodně rozpovídali, tak teď máme nějaké otázky nebo nějaké upřesnění k tomu, co se teď probralo? Myslím, že asi ne. Tak já se tady spolu. To za tebe, nebo za mě už ne? Taky ne. Snažím se tam vlastně vkládat tu metodologii, což je taky docela zajímavý. Co to vůbec metodologie je? To bychom si totiž možná taky mohli povědět. Jak vůbec chápeš slovo metodologie? I tam máš obraz. Tak je to souhrn nějakých postupů k tomu, jak se dopracovat, jak se jako něco uskutečnit, že jo? Můžeš mít jako metodologii sestavení tady židličky, například. Nebo můžeš mít metodologie je něco jiného než soubor pravidel, třeba ještě k tomu. Metodologie je v podstatě složitější. Můžeš si metodologii představit třeba jako vývojový diagram v podstatě. Jo, to je asi jenom úplný obraz na vývojový diagram. Ne, to se třeba používá jako v programování. Prostě v řízení procesu, jo, že tak když máš si prostě nějakou otázku, odpovíš nějak a ano, ne, tak prostě v tomhle případě budeš tudy a v tomhle případě budeš tudy. Jo, už jen. A nebo prostě... Jo, takže je to vlastně jakoby struktura jako řízení informací, informačních proudů. Takže prostě v nějaké oblasti, když chceš, jak si... Vlastně je to způsob, jak se dopracovat k nějakému žádanému rozhodnutí, který má mít nějaký žádaný parametry. Přesně tak.
a ten způsob by měl být čas. Jak získat nějakou informaci? Nejefektivnější, jak časově, tak zdrojově a tak dále. Kvůli tomu ta metodologie se dělá, protože vlastně, když třeba budu například že stavět bytovku, tak bude úplně jiná metodologie toho stavění, než budu stavět stavněný barák. Jasně. Jo? A... Takže když máme... Počkej, a teď metodologii čeho? Nebo o jaké metodologii chceme mluvit? Takže vždycky máme metodologii něčeho. Komunikace nebo řízení sociální super. Napasujeme. A právě mě zajímalo, jestli považuješ matematiku za metodologii. Protože já vlastně matematiku považuji za jedinou metodologii, kterou znám. No tak asi. Což znamená metrologicky průkaznou. Neboli, že... Sice, když mám příklad, tak já můžu použít víc metod, ale vždycky se dostanu ke stejnému výsledku. Nikdy to nebude tak, že prostě jedno zadání má více výsledků. Tak jako to máme dneska. Astronomii, sociologii, filozofii, blá, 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 blá. Jo, v matematice, řekněme, když si máš nějakou metodologii, třeba jak se chceš dopracovat zjištění nějakého množství, Tak, super, tak to asi vnímáme. A právě náš cíl byl tady vlastně v té diskuzi dávat důraz na tu metodologii té diskuze. A o tom jsme ještě vůbec nemluvili. A o tom jsme ještě vůbec nemluvili. A ono bude možná potom i zajímavý to třeba i rozebrat ten náš rozhovor o tom někdy zpětně a udělat k tomu třeba nějaký komentáře nebo tak. Protože on, člověk si to neuvědomí většinou, to, co se děje nebo neděje. A teď přemýšlím, jestli ještě z té metodologie něco dodat. Jo, já jsem totiž tady měl ještě, jak jsme si říkali, že procházíme tím vzdělávacím systémem, tak jedna z věcí, která nám hodně brání k tomu, aby jsme se vlastně mohli vyvíjet a pracovat na sobě, je stigmatizace chyb. Neboli to, že vlastně se bojíme, máme strach chybovat. Protože asi se jako... že ho zažíváme o to, jestli to, že prostě, když uděláme nějakou chybu, tak nám k tomu někdo dodá nějakou negativní emoci. Přesně tak. A přičem, když se uvědomíme, že vlastně měnit svět můžeme jenom práci na sobě a sebe můžeme měnit jenom tak, když přijmeme na to, co děláme špatně. A jak jsme si řekli, tak většinou, když už to děláme nějakou dobu, tak to nezapadá na našeho rozlišení, což znamená, že my na to nemůžeme přijít, proto ten jazyk života skrze ať už lidi, přátelé, cokoliv jiného. No tak, když za náma někdo přijde a řekne nám, že hele, podle mýho tady jsi to přehnal, nebo tady to nechápeš, nebo tady to ti uniká, tak tady se většinou spíná ten nejsilnější program. A co ty o tom víš, ty jsi ten konspirátor a ty tohle to. Teď zjednodušuju hodně, jo? Dospělý. A ono tam může být cokoliv, ono se to točí na začátku neprojeví, ono to je, že ono položí otázku, protože jak jsem dřív nevnímal ty emoce, tak já jsem třeba dozvěděl, že holokaust nebyl v uvozovkách, nebo... Tak jsem to teď studoval, protože pro mě to bylo něco nového, takže jsem si chtěl ověřovat a ptal jsem se samozřejmě těch lidí, kteří jsem považoval za nejschopnější, no a teď oni samozřejmě začnou pokládat otázky a oni je pokládají se záměrem, aby ze mě udělali blba, ne aby zjistili, proč to říkám nebo neříkám nebo tak. Takže chci tím jako naznačit, že když najednou si toto uvědomíme a přeprogramujeme sami sebe k tomu, že vlastně řekneme fakt jo, to jsem velice rád, že mi to říkáš a pojďme to rozebrat, máš na to ten čas, nemáš na to ten čas, já to, protože většinou to nezapadá do toho rozlišení, že jo, našeho, takže je potřeba to nějaký čas vědomě na tom pracovat. Já mám příklad, že já jsem vůbec dřív nevnímal, že hodně cpu, nebo jak to říct, ty svoje informace, myšlenky, názory druhým lidem. No, to znám. Hlavně, když to nechtějí. A trvalo víc jak 3 roky, než mi to mý kamarádi vysvětlili. A jenom vlastně musel tam být splněny dvě podmínky. Že já jsem byl ochotný vlastně přeprat to ego, nebo co to je, a být tomu otevřený, že teda tam může být nějaká taková chyba. A že oni byli ochotní mi to furt dokola opakovat. Nějakými různýma stylama. Takže to je taková asi nejdůležitější věc, si myslím, že vlastně dokud tohle se vlastně nějakým způsobem nespustí nebo nenaučí, nevytvoří se nějaká skupina lidí, která bude vlastně mít tohle jako cíl, nebo jako záměr. Tohle myslíš... Změna na sobě, což znamená, že někdo přijde a řekne, hele, tady to a tady to a tady to. A samozřejmě zase v nějaký úrovni, jo? Když za váma přijde malý dítě, který jako
neví vlastně v podstatě nic jako konkrétního. A pozor, děti mají velice dobré otázky, protože oni ještě ovládají dialektiku a tak dál. Ale teď myslím takový ty naivní věci, jo? Že třeba teď jdeme postavit barák a začne se dělat něco, co vůbec nedává smysl, tak je jasný, že jako já nebudu dávat čas jako, na to, aby zjistil, jestli náhodou se nepletu já. Jo? Když už vím, že jsem si několikrát ověřil, že tady se nepletu. Ono to všechno je strašně komplexní, my to tady hrozně zjednodušujeme, aby vůbec jako jsme poukázali, jaký ty věci vlastně, s čím se dá vlastně všim pracovat. Doufám, že jsem to moc nezamotal. Zamotal jste dost. Tak zkus to rozmotat. Já myslím, že to asi stačí pro dnešek. To si myslím, asi jo. Snažil jsem se vám z té meteorologie dát nějakých těch pár kousků, tak když tak se k tomu vrátíme někdy. Dobře, asi to můžeme uzavřít tím, že se shodneme na tom, že metodika je jednak práce na sobě a v rámci toho vlastně práce na schopnosti komunikovat, co znamená vydávat a přijímat informace, tak že se nás to týká všech, kteří chceme vůbec nějak efektivně společensky působit, nebo vůbec nějak smysluplně žít ve společenství lidském, že na tom máme jaksi mnoho co dělat. A někdy by bylo dobré si právě o té metodice práce na sobě a komunikace popovídat jako ještě blíž a konkrétněji s praktickými příklady. My jsme hovořili asi tak, nebo víceméně o tom, jaké problémy to ve společnosti tvoří, to, že vlastně ta komunikace mezi lidmi nefunguje kvalitně, jaké to má důsledky. A jestli tady chceme s tou naší zemí nebo s planetou a s lidstvem na planetě vůbec něco smysluplného dělat k lepšímu, tak to zlepšení komunikace musí být jednoznačně součást. To už tak. To bez debat. Fajn. Tak děkujeme za pozornost. Tak děkuji za pozornost.